dneska vám ukážu ten sliz z předejšího videa. Ale nebude to jen tak. A mi po mým pokoji někde schovala ten sliz jako v té krabičce, jo? Takže my ho budeme najít a společně si ukážeme. Já jsem ho sice viděla, protože jsem ho tvořila a zpracovávala. Ale to je úplně jedno. Ale bude to pro vás překvapko, takže my můžeme jít na to. Je to v takový růžový, jak jsem měla takovou tu rtěnko sadu make-up, to pupsí z make-up, nevím to. Tak, to je v takovým od té rtěnky, jakoby to. Jako to křpitivé červený, růžový teda. Takže my jdeme hledat. Větinu na okně to asi teda nebude. Sochu. Nebude to? Mamka to nedala jen tak prostě někde. Jako schovala úplně dovnitř, podle mě to mamka schovala jen prostě na okraj, aby to šlo vidět jako úplně třeba celý. Známe svoje rodiče. Postelí to není. Já teď budu hledat. Tady jsem si hrál s panenkama a tady nevidíte nikde, kde bys to mohl schovat. Mám telku a tady mám knížky. Půjdem asi blíž tam ke stolku až ty knížky. Teda být někde tady po mým pokoji, takže. Jste nejrůzné oblečení? No, jsem si něco vytvářela. Tady mám další předcházející sliz, tady mám další sliz, to je to Mega Sezon Premium. A jinak to nevidím, mám to ještě špitečky, něm. Čeně knížky? Prostě nevidím. To je, počkat. Mami. Tady ta mamka svojí mazená, dá to prostě tam někdo jde úplně dobře, kde to jde prostě jako třeba nejvíc nevidět. Jako. Takže to tady od rtěnky, make-up, surprise, nevím, psí slime, ježiš. To je jedno. Teď to jdem otevřít. Zadu mám květinu. A já to jdu otevřít. Vidíte to barvu, ale nevíme, jestli je to od toho, nebo jestli je to od jiného. Takže my si to ukážeme za... Čekat, to nevidíte. 3, 2, 1, teď. Tada! Dánem takhle teda vypadá sliz. V tom jsou takový třpitky. Je velmi krásný, zase se lepí, to je určitě těma lepidlema s těma třpitkama, podle mě. Ale dala jsem tam hodně aktivatorů. Jo, a jestli jste neviděli předešlé video, tak radši se koukněte před těmhle videem, no, to pozdější varování. Ale to je jedno. Takhle se teda natahuje. Kdyby to měla i ohodnotit, tak tomu dám 9 bodů. A teda tak. To je teda konec dnešního videa. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, popřípadně i komentář. Ahoj!